Vážení televizní diváci, Lucie, ona se fakt strašně snažila, no. Z Markéty Konvičkové bude Lucie Bílá. Možná má křížek na krku. Nevnímáš a snad nevidíš, že já si v sobě stavím bříž a pod ní ještě pevnou zeď. To je má odpověď. Tak žádnej řev a žádnej pláč a žádnej děsnej srdcerváč a žádný scény zoufalý, co tě povalí. Nechci řvát tu jak husa pitomá. To si fakt, lásko, nechám na doma. Co tvý řeči úžasný, jak to bylo překrásný. A tak už běž a nech mě bejt, srdce v háji z mozku prejít. Co jsem nechtěla, to mám, spíš si sám. Nechci zvát tu jak husa, ty to má. To si fakt, lásko, nechám na doma. Ještě vyčítal, že žil jsi s obludou. Žádnej křik, žádnej pláč, žádný vysnění. Když budu řvát blbnou na kvadrát, tak se nic nezmění. Já mám jen teď žádný pak, přejel z něj jak nákladňák. I když je to pochmurný, vícit jsme tu do orny. Neskočím jako pes na rodině sám. Markéta Konvičková jako Lucie Bílá. Šla bys si za mnou, prosím tě? A chceš? Já bych chtěl, no, ale je to spíš z povinnosti, jakoby, než že bych se teď těšil. Ondráš, že seš to ty, jo. Já to pro tebe z celého srdce udělám. Jo, tak to je perfektní. Chci si to půjčit? No, možná bych byl klidnější, kdybych to měl já. Je to tvoje. Protože ti to s tím ohromně jde. Já to budu držet já ti to když tak potom jako půjčím, jo? Dobře. Perfektní. Tak já strašně špatně vidím na tu porotu, takže Simona může začít. Ty se nezdáš. Já jako, se zdám. Počkej, jako ten tvůj andělský obličej, když jsme u těch andělíčků. Tak já jsem byla strašně zvědavá, co z tebe vypadne a nikdy by mě nenapadlo, že tam někde schováváš tuhletu vyzrálou, naštvanou ženu, která jako má opravdu co říct. A překvapila jsi mě, to bylo skvělý. Kde to schováváš, prosím tě? Tady. Se nezdá, že opravdu skvělý. Děkuju.
Už děláš krtečka malinko, víš? Tady, tady. Tady, tady. No, tohle krteček taky nikdy nedělal. Kdyby? Tak skutečně teda, Markétko, s tebou bych se rozejít nechtěla. Ty jsi měla tak strašně těžký, přetěžký, nadtěžký, ultratěžký, mastodontně těžký úkol. Mě to říkej. A já to vím a udělala si to úplně perfektně. A chvilkama jsem ti věřila, že takhle, když se s někým rozejdeš, tak v noci jdeš s takovou malinkatou zbíječičkou na hřbitov. To děláš ty. A... A nějakýmu blbečkovi typu Koháka tam tesáš tuhle krásnou SMS chcípni, když nejsi sama. Nemáš rád. Nejsi sama. Že jo? Já. Věci poslušte, děvčata. Byste si poblízli všech 10. Janku. Kdybyste na vás jenom podíval. Jsem rád, že se mě to zatím nějak jako osobně netýká. Tak dávej pozor, co říká. Já když právě si budu dávat. Právě, tak dává pozor. Seš kleštích, Janku, bacha. To je super písnička, tohle. A je... Jo, no. Já mám celkem problém po 5 dnech, jako chcípní hrob, urna. Jo, jo, jo. No je to takový... Já už jsem ráda, já už děkuju. Takový neúplně tradiční love song, jako, ale... Mně se na tom líbí, jak jsi šla do těch šklebů, který já neznám jinou jako popstar než Lucku, která opravdu do toho v obličeje dává prostě tak neuvěřitelný grimasy, že jako Billy Idol tady s tímhle tím, to by se měl ještě učit a mně to až teďka došlo prostě, že od Lucky Bílý, ta to umí líp než Billy Idol. Hele, bylo to bezvadný, hrozně jsme si to užili. Děkuju. Děkujeme. A teď teda... Jak to pojď? A vaš slova. Ano. Vaš slova. Bylo to strašně, strašlivě, strašidelně skvělý. Opravdu perfektní. Opět jsem tam jakoby zaslechl tu barvu hlasu. Dokonce jsem tam trefila takový to mňa, ua, žlua. Ty seš, i žluva tam byla jistě. Výborně, předsedo. Ano, tak. Výborně. Ty jsi bouknul dozad, se zatiskal. Muzice rozumím, samozřejmě. Jseš skvělá zpěvačka, to víme, ale jseš i herečka vynikající. Opravdu, tvůj výkon roste. Oddíl oddílu jsem nadšený, ty ne žvejkačky, ty žárovky tady lítaly jak bejk. Opravdu moc pěkný vystoupení. Děkuju moc. Ty figuriny si zaplatíš. Tak asi děkujeme. Co děláš? Mně se rozbila v koupelně jedna, tady je toho hrozně. Tak počkej, tak já taky beru. Tak já ti pak dám. Markéta Konvičková jako Lucie Bílá! Více videí zdarma na novaplus.cz.